Jedna, dva, tři, zkouška. Slyšíme se? Slyšíme se. Výborně, nazdar, já vás vítám tady Peky na mém kanále. Dneska budeme pokračovat jak jinak než ve Star Wars Jedi Academy. Bez nějakých keců si hned loadneme poslední misi, ve který jsme odstraňovali nějaký bomby z nějakého území tadyhle těch imperátorů. A poslední, co nám zbývalo, bylo disarm 5 remaining bombs on the Tibana gas tanks. To znamená, že musíme odjistit nebo zlikvidovat nějaký bomby. 4. V tom videu nám to i ukazovali, kde. Já teda nevím. Nevím, kde to bylo. Támhle bude asi jedna. Tady jsem šel špatně. Samozřejmě, že jsem šel špatně. Ale projdeme to tam nebo další. To možná budou ty krajiny všechny, ty nejvíc krajiny. Tak jdem na to. Tady ty neviditelné, ty jsou dobrý, jak jsou pěkně viditelný. Ale... Ty brďo, můj meč není tak silný, jak jsem si myslel. A máš to. Jo, tady jsou nejhorší, ty mají dobrou zbraň. Ahoj Daní, hele, já tady zrovna nahrávám video. Víš, tady jsou takovýhle bomby a ty musím odjistit. No to nemůžeš. Já to nahrávám, víš, budeš na záznamu. Nebude ti to vadit, že budeš na záznamu? A pozdravíš tady diváky? Tak je pojď pozdravit, řekni jim čau. Čau. You're doing great, Jaden. Ten s tím mečem, to jsem já. A je to holka. Tak, a ještě poslední bombu potřebuji odjistit. To je bomba. That did it. Get back to your ship, Jaden. We're out of here. To je taková bomba, víš, že já jsem musel odjistit. Teď se musím dostat na loď. Kde máme loď? Uložíme si to, jestli nebyl checkpoint. Počkej, já můžu jít tady tudy? Ne, nemůžu. Já to musím obejít. Tak já nevím, jo, uklid tady. Mám tu ještě ukulele z předchozího videa, který jsem dneska nahrával. Dej ho stranou a pojď si ke mně sednout. Tady v té hře žádná krev není. I když toto video nedávám jako, nebo neoznačuju jako určené pro děti, tak se na to děti dívat můžou. Že jo, Daní? No, sám nevím. A já hlavně ani nevím, kam mám teďko jít. Aha. Ale tady vezmu tyhle ty imperátory. No, oni mě nemají rádi, víš? Nemají mě rádi. Tamhle máme naší loď, ale hurá. Nemají mě rádi, protože jsem tady překazil nějaký biznis. No, oni tady dělali nějaký ošklivý věci. Víš, a já jsem sem přišel a překázal jsem jim to. Ty brďo! Pěkně já! Já nemám sílu. Pěkně! A je po něm. A je po něm, akorát jsem se to teďkon ztratil, kudy jsem přišel. Kudy jsem přišel? Pamatuješ si, Dani, kudy jsem přišel? Jo, tudy jsem přišel asi. Ne, tudy jsem přišel.
Takže já musím někam dám, hele. Myslíš, že si ty dveře otevřou? Ale otevřeli se. Hurá. Tak jsme dohráli misi. Teď mi říkají, že jsem to udělal velice dobře. Tak bys to chtěl zkusit hrát? Sám. Úplně sám? Jo. Jestli bys to zvládl. I learned that some disciples of Ragnos were on Dagobah. They siphoned the dark force energy from the cave there. A já nechci do žádný kejvky. Tak, teď konci vybereme další misi. A jelikož to jdeme lineárně, jednoduše, takže jdeme prostě do další mise. Klikneme si na to a v rychlosti si přečteme, o co se jedná. Hele, tady na tu planetu teď poletím. Víš, tam bude nějaká jeskyně. A prý se tam někde vyskytuje ošklivá temná síla. Takže tu misi přijmeme. Hey Jaden, you should be able to handle this no problem. Small time thugs like Rakto are usually very intimidated by the sight of a lightsaber. Vždycky, když ti řeknou, že ta mise bude jednoduchá, tak bývá hodně těžká. Tak a Dani, poraď mi. Mám si investovat další bodíky třeba tadyhle do obrany, nebo do obrany? Dáme obranu, zvolíme si zbraně a zahájíme misi. Tak, teď se podíváme na malý video. Did you think you could just barge in here and take me into custody, Jedi? Ne, to nejsem já. To byl nějaký zlej člověk, který odpálil ten most, aby se tam nemohl dostat. No, co já teď udělám? A vím, táto. No. Nějaký bloky. Nějaký bloky jsem dal, jo, jenomže... Ale já žádný bloky nemám. A nejsem tak jako dobrý, abych to celý přeskočil. No, tak co uděláme? Já vím, tak to jde tato vzít. No, to nejde ale vzít, víš. Ne, tato takový je vetáho, tato ukradne se tato a vetíš. No to neukradnu, to je moje letadlo. Víš, tím jsem přelítnul. Ale můžu tohle udělat, ale. Dobrý, ne? Víš? Však já se tam nějak dostanu. Co to je za potvory? A nic. Já se tam budu muset skočit. To je sniper. No, výborně. To nebylo dobré. Quick load mě dá asi, no jasně, já nechci quick load, ale já potřebuju poslední checkpoint. No, takže to budu muset jako dělat celý znova. Co to je? Teďkon tady ten, vidíš to? Teďkon tady ten most je daný. Tak to je hustý, to je asi nějaká chyba v té hře. Protože ten most měl být odpálený, víš? I to se stává, když vyvíjíš hru, tak můžeš udělat takovouhle chybu. No. To se nepovedlo. No, zas tam ten moc. Já musím líp skákat, víš, hele. Hele, druhý permoník přišel. Já se to nahrávám, no povídej. Já ti dlužím nějaký peníze. Vážení diváci, to vůbec není žádná pravda, já nikomu nic nedlužím. Zaměstnal jsem tě. Ty si vynes koš? Vážení diváci, stala se neuvěřitelná věc. Ještě jsem si to uložil. Stala se úplně neuvěřitelná věc a to, že Míša vynesl koš. Tak to je super. Míša si vynesl 5 košů. Ne, já ti je za chvilku dám, jo? Jen co tady dohraju. Já to dám.
Ale tady nějaký velký světlo. Jestli pak bude zničit. Nejde. No jako mám tady jít? Uložíme si to rychle. A pokračujeme dál. Možná na druhou stranu, že jo? Tady někde by mohly být nějaký dvířka. Tamhle by šlo přeskočit. Die, Jedi. Die, Jedi. Oni chtějí, abych zemřel. To snad ne. Proč je, abych zemřel? Já jsem tak hodnej. Ale uložíme si to, protože ty skoky mě moc nejdou. Myslíš, že mi jdou skoky? Někdy jo, někdy ne. Myslíš, že by to zvládnul? Oh, bomba! Tady někdo hází bomby. Tamhle ze zhora. Ze zhora nějaký týpek hází bomby. Jak já se tam dostanu? Asi nějaký bok. Přes světýlko. Hele, jak hází ty bomby. Ale to bouchne. Bumbác. Hlavice velká. Taky bys si to chtěla zkusit? A teď mi řekni, kam mám jít? Tam asi nevyskočím, že jo? Nebo tam vyskočím? Já se tady uložím a zkusím skočit nejdřív tamhle. Ale počkej, tady jsem už byl přece. Takže musím jít určitě tamhle. A nebo... Tady tou rourou, ne. Nahoru taky asi ne. Sem nemůžu vyskočit přece, Daní. Nebo jo? Ne. Že jo, že to je hodně daleko. Já to zkusím, jo? Skoro. Zkusíme to ještě jednou? S rozběhem, jo? Moc to nejde. Najdeme jinou cestu. Takže tudy jsme říkali, že ne. Hej! Tady je nějaký robot, vidíš to? Má takovýhle silový pole. Okolo sebe. No, a je po něm. Tato. No. Takže tam to nebude nějaký vode vobot. Takhle by je, se bude takhle dva, se bude upadovat. A se bude jako dát. A se kůž. No to jo. A tak já zkusím skočit tamhle. Free target practice. Ty brďo, a já jsem skoro... Já se musím nějak vyléčit. Jak se léčí? Heal. Dáme F6. Jo, už jsem se vyléčil, dobrý. Tak pojď. A je po nich. Co je tohle? Hele, Daní, volá tě máma. To nevím. Ale koukni, jak jdu nahoru. Ha, tady někdo je. Koukni, jak to je krásný výhled. Taky to tady taky.
No, odložíme si to. Asi to bude taky. Další robot, koukni na něj. Oh, můj meč. Zase se mi zničil meč. Vidíš, jak tím mečem odrážím ty jeho střely? To je dobrý, ne? Jo. A taky si to dá. Taky si. Čemu je tohle? Můžu to nějak nasednout? Tady mám zdravíčko. No a teď... To mě asi zabije, vidíš, že to skočím. A uměl bys to? Já si myslím, že ne. Koukni, jak to nejde ani mně. Mně to jde? Tobě by to šlo. Stop. Jo, ty bys ho uměl zabít, jo. Die, Jedi. No, tak kam teď? Dáme dolů asi, vej, Dani. Robot. Tady je zase ten robot. Ona šabí. Tak se pojď mačknout. Tady na to tlačítko budeš mačkat, jo? Ale až ti řeknu. Teď. Dobrý, stačí. Teď. Dobrý, stačí. Teď. Teď. Výborně, plác, pojď. Šikulka. Dobře jsi ho zabil, no jo. No jasně. Tak si to potom někdy mimo vysílání spolu zahrajem, jo? Co diváci, byli byste rádi, kdyby tady s váma hrál Daník? Jo. Jo. Tady jsem nebyl. Já taky umím. Ale, a jsem tady. Přitom tady takový krásný most, hele, podívej se na to. Hele, a já můžu jako vyběhnout pryč? A jestli můžu schválně zase zpátky? Můžu. Tak proč jsem teda celou cestu šel? An intruder. Come get me, Jedi. Taky. Tato. A taky si. Tato. Pěkně, hele, jak jsem ho zabil. A taky si. No, už je mrtvej. Tady si doplníme zelenou. To je naturál, víš. Zelená je naturál. Vložíme si to. A jdem tady pokořit pár lidí, kteří používají temnou sílu. Máme jsou dveře. Není to něco zajímavého? Lékárničky. Není potřeba zatím. Vítah. Kam pojedem? Nahoru, hurá. Hele, video. Pojď se podívat. Dobrý den. How did you get up here? No matter. If it's trouble you're looking for, you came to the right place, Jedi. A je, bude souboj. Asi.
No počkej, hele, to je hodně těžký souboj. Tak pěkně po jednom. Počkej. Dobrý, jde na druhýho. Ne, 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 ne. Ale to je moc těžký. Tato, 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 ne, počkej, já tam mám meč. Sakra. Tak pojď, budeš střídat, až ti řeknu. Teď. Ne, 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 teď ne. Teď. Počkej, počkej, teď. Dobrý, dál se, hele, koukej. That'll teach a Jedi to break into. Well, let's talk about these assassin droids. Okay. Okay. Where's your factory? Hidden on Nar Shaddaa. If you don't hurt me, I'll tell you where it is. Nah, toho nebudem zabíjet. Ten nám dá informace. You're coming with me. Ne, to není kámoš. Based on the information you got from Rakto, New Republic agents raided the droid factory on Nar Shaddaa and shut it down. Good work, Jaden. Ale musíme teďkon zničit nějakou továrnu. Luke's coming up with a plan for tracking down the disciples of Ragnos, but it may take some time. Zničíme ji, to se nemusíš bát. If you want, you can take one more mission. Otherwise, meet us in the audience chamber. Jdem na to. Cult investigation. Dosun. Tak, máme kolik? Odvysílám 22 minut. Ještě si dáme. Kolik je hodin? 19.52. Tak si dáme ještě jednu misi, kde zostaneme ten Archie. Ne, to je kamarád, ale já ho nemám rád. A teď mi radši poraď, kam si mám dát další bodík. Do protekce? Dobře. Jo? Tak, dobře. Jaký vybereme zbraně? Ne, jdou jenom dvě. Já vždycky dávám tyhle. To je ten, co mi líbí. To ti ukážu, jak střílí teďko, jo? Tak, bude video? Ale je video. Tady jsou nějaký neviditelný. Vidíš, že... Jak na mě míří. Drop your laser sword, Jedi. And maybe we'll spare your life. Or perhaps you'd like to take your chances. Teď mě zajali, já jsem ve vězení. So, my Jedi friend, what do you think of our accommodations? Why don't you come down here and find out? Ah, feisty. Good. Good. I have a proposition for you. You see, it can get dreadfully dull around here, so I'm up for a bit of sport. I'm going to let you out. If you can make it back to your ship, you're free to leave. But... if I catch you, I'll have to shoot you. After all, you are an escaped prisoner. Hopefully you'll prove more of a challenge than the bounty hunter I had to kill a few days ago. And if I refuse to play along? Well, then you can rot in your cell. I'm sure someone might come looking for you, eventually. Když teď se dozvídáme, co vlastně budeme dělat. A on s náma chce hrát nějakou hru, že máme utéct z vězení a on nás potom bude chytat. Tak hele, hele, co umím, jo. A to byl blesk. Dole. No vidíš to. Jo, uložíme si to. Ale máme nějakou pistolku, už hurá. Ale chtělo by to světelný meč.
Daj tu stran ti ukážu, hele. No, neukážu. Za chvilku. You Jedi certainly are quick. Ta je dobrá, ne? Ta je ta. Tam nevyskočím. No, zkusíme tam nějak vylézt. No, ale já taky nevím, co ještě. Tudy jsme přišli, že jo? Attention, we have an escaped prisoner inside the main garrison. Initiate security lockdown. A koukej, co umí. Dobrý, ne? Ložíme. On se ten repeater. No, tady jsme sebrali nějaký klíč tady od toho pána. A teď se můžeme dostat dál. Ty vado, to je střílná věž. Tady něco je, ne, to taky nic není. A je po tobě, a to je nějaká páka. Zatáhnem páku. Co pak se stalo asi? No, vůbec nevím. Tady se nic nestalo, tady je nějaký výtah, ale to je asi na přivolání výtahu páka. Ale co pak mi ukážeš? Jsem Timda. Budeš střílet? Tak to zkusíme. Tak měř a střílej. A. Ne, čím ne? Tím druhým tlačítkem. A musíš ale mířit, jo? Já budu chodit a ty budeš mířit. Doprava se podívej. Tak, někdo doleva se podívej. Doleva se podívej. Tak, můžeme jít. Tak doprava zase. Do těch dveří, jo? Půjdeme. A střílej po něm. Hej! Pěkně! Ty vyplejt máš všechny náboje na ní. Tak, a jsme bez nábojů. Ukaž, já si to už převezmu. Nebojí se. Ale bojí. No, to ví, že se bojí. To je s tím nic dělat nemůžu, to je zamčený. To je ty dveře se otvírají nějak jinak. Ale. Teď asi hledáme nějakou páku. Tady je páka. Ne, ty bys vyplýtal všechny náboje. Nic není. Tak střílej. Dobrý. Výborně, zdraví. Tak střílej. Dobrý, žigulka, ukáž, já si tam sám porozhlídnu. A tady jsou další. Tak střílej.
Dobrý. Tady nějaký silový pole. Ten by mohl mít nějaký klíč. A nemá nic. No, tam se musíme nějak dostat. Nejdřív. A vem na tu kosy. Tady jsme už byli. A tady? Jo, to vede tady tudy, aha. Tady byly ještě jedny dveře, ne? Tady je výtah někam. Tam půjdeme až na konec. Já tam zkusím skočit, jo? Počkej! No tak dobrý, takže jsme sem skočili. To je jako všechno, jo, tady se nic nedělá. To je. To jsem rozbil bleskem. A bude něco. To je takový šestý smysl, víš? To je taky taková síla. Tak zkusíme jít tam do těch posledních dvířek, jo? A jít byl ten výtah někde. Počkej, sem jsme vyjeli, ne? Přece, tady jsme už byli. Že jo? Nebo ne, Daní? No, tak já teď nevím, kam dál. Dani, kam dál? Tadyhle jsou nějaký výtahy. Musíme jít sem? A nebo sem? A nic? Tady jsme taky nebyli. Hele, teď se něco musí stát. Koukni na to. Tak pojď zkusit střílet, střílej. Stačí? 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 A já bych to tady u toho ukončil, protože už mám na sebou přes půl hodiny. Takže Daní, taky se rozloučí s divákama? No, ještě ne, už je 8 hodin, takže budeme končit. Ne. Diváci, moc se s váma loučím, loučí se s váma i tady Daník. Loučí se? Ne, loučí se. Tak, Daník se neloučí, loučím se jenom já a budu se zase těšit u dalšího videa. Je škoda, že jsme to nedokončili, ale trošku nás tlačí čas. Takže to zase necháme takhle v půlce mise. A mějte se pěkně a čau. A taky.